Kyle, bro. Zdravím z Ghetto Fitness, kde právě probíhá, vole, mistrovství světa v dřepu. Pušujeme hranici z 200 a 210. Sleduj to. Pětky, patnáctky a 3,25. 20 tyč a celé to tu máme dvakrát. Tak to sleduj a drž mi palce, ať mě to nezlomí. Dneska si sáhnu, vole, na úplné to. Do pekla a zpět. Do pekla a zpět. Snad tě to namotivuje, vole, taky nějakým výkonům. Sleduj ty kurva, nešlo. Točíme to. Kolo štěstí. Žádný heavy metal. Hell, kill.